Zdravím všetkých, čo nás dnes sledujú. Dnes sa hlásim zo Zlína a zavítala som sem kvôli tomuto skvelému mužovi, ktorým je Peter Tichý. Ďakujem. Vítaj. Dobrý deň. Alebo teda ja vítam u teba doma. Teba som si vybrala preto, že vlastne nič neješ a vypadáš takto skvele. Ďakujem. Takže vlastne si na práne už 5 rokov. No a mohol by si nám na úvod vlastne povedať, ako si sa k tomu dostal a čo to tá prána je? Jo, tak nejdřív asi bych řekl, co je to prána teda. Mm-hmm. Tak je to vlastne život z iné energie, než která vzniká trávením jídla. Takže je to výměna energie, není to perpetuum mobile, není to nějaký zázrak nebo nesmysl nebo něco nevědeckého, je to vlastně příjem volné energie. Nikola Tesla a další vědci znali volnou energii, je to veličina, s kterou pracovali, takže není to nic, co by neexistovalo, něco vymyšleného. Je to napojení se na jiný zdroj, než zdroj, který vzniká trávením jídla. Takže je to výměna energií. A ako si sa k tomu dostal? Úplně, jak se říká, náhodou. Díval jsem se na Gošárnu a byl tam krásný host, Francouz Henri Monfort, tenkrát ikona pranických přechodů a pranické stravy. A já jsem o tom slyšel poprvé, a když jsem to uviděl, to video, a tak pěkně to vysvětloval a bylo to důvěryhodné, ale přitom úplně neuvěřitelné. Tak jsem říkal, toto jestli funguje, toto jestli existuje, tak to musím zkusit, to chci umět, to chci vědět, to chci znát, to chci prožít, ten prožitek byl pro mě velmi důležitý. No a tak vlastně vím, že na pránu se musí člověk nějak dlouho připravovat. No tak. Říkal to Henri Monfort, ono se to hodně mění, to univerzální vědomí se plní dalšíma krásnýma informacema a vlastně to pole se zvětšuje a působí na lidi víc a víc. Mm-hmm. Takže možná, že před 5-10 lety byla potřeba se na to připravovat roky. Dneska mám zkušenosti s lidma, kterým pomáhám přejít na pránu, že vlastně příprava nemusí být vůbec žádná v podstatě. Někdy je to na újmu, protože jakmile se člověk začne připravovat, začne mít strach, začne ho ovládat emoce a je to spíš na újmu té věci. Takže nejlepší je, když se člověk spontánně rozhodne a přijde, bez nějakých očekávání, jenom že to chce zkusit a že se chce zkusit naladit. Mm-hmm. A je tam důležitá ta důvěra hlavně. Důvěra v sebe, důvěra v ten vesmír a v tu lásku, která může přijít a která se může otevřít. Mm-hmm. Takže to je jediná příprava. Ještě užívám nebo chodí mi informace od té doby, co jsem se rozhodl, že budu pomáhat lidem přicházet na pránu, tak mi přichází informace v podobě ne vidění, ale spíš vědění. Vždycky intuitivně prostě přijde krásná informace, kterou začlením jakoby do toho způsobu pro ty lidi a přišlo mi, že mám zařadit Wim Hofovo dýchání, je to jogové dýchání, moc pomáhá. A potom vlastně léčivý čikung, pango, shengong. To jsou takové dvě krásné věci, které spojují energie. Wim Hofovo dýchání vlastně vytváří energii zevnitř v těle. Mm-hmm. A vlastně pango, shengong je příjem energie vlastně éteru, prány, vlastně z prostoru, z vesmíru. Mm-hmm. Takže mně se to právě na tebe páčí, že tam dáváš do toho jakoby také ty svoje věci. Mm-hmm. A protože ty vlastně jsi športovec a robil si vlastně bojové umění. Mm-hmm. No a vlastne, že to v podstate Qigong je, aspoň ja to tak vidím, akoby v podstate kombinácia bojového umenia a nejakého toho vnútorného naladenia sa. A vlastne, že to tam dávaš zo seba, ten kus. Takže je to, a to vlastne robíš na tých seminároch, že? Kde, alebo na seminářích s lidma hlavne sa učíme, nebo učíme cvičiť s tím Wim Hofovým dýcháním. Vlastne, když začleníte do cvičení, nebo začleníme Wim Hofovo dýchání, tak přichází zdroj další energie. A vlastně pro mě důležité, že lidem ukážu další energie, které nevznikají vlastně trávením jídla. Jo? Že tady tu energii tím Wim Hofovým dýcháním vytvořím okamžitou. Adrenalin se nahrne, prostě zdravý adrenalin, který hlídá další hormon kortizol, který se tvoří zároveň s tím adrenalinem. To jsou dva důležité hormony, které vytváří obrovské množství energie a člověk si může vlastně vytvořit během dne, během noci, kdykoliv, jakkoliv, okamžitě. Jo? Takže toto je hodně důležité, aby ti lidi vlastně věděli, že není jenom prána a jídlo, ale že jsou další energie a že vlastně ta energie je vlastně pořád ta jedna, jenom mění ty formy a my můžeme si s tím hrát. Takže když cvičíme fyzicky, děláme různé cviky, cvičení, kliky, hrazdu, doktor Savčenko tam dodal alfa gravity, jsou to cvičení na zavěšení na lanech,
jo, a další věci, tak vlastně ti lidi, když si předtím těsně zadýchají Wim Hofovo dýchání, jogové dýchání, jakékoliv, tak zjistí, že mají okamžitý nástup energie a že vlastně se zlepšují velmi rychle. Je tam rychlá i regenerace a tak dále. Takže toto je důležité. A pak vlastně ten Qigong děláme zvlášť, ten Pangu Sheng Gong, děláme ho několikrát denně, snídaní, oběd, večeře v podstatě, ve velké skupině, 15 lidí, max teda, a tam je obrovská energie, to cítím úplně, že když cvičím sám tenhle Qigong, anebo v 15 lidech, kteří jsou naladění, stejně otevření, tak to má obrovskou, to má grády. takže Qigong zvlášť. A je to vlastně duchovní cvičení a zároveň opravdu člověk fyzicky cítí ty stimuly na dlaních, že přichází ta energie. Takže to zase na podvědomí člověka je to velmi důležité, aby viděl, že ty energie opravdu jsou, ty způsob té energie, ty způsoby jsou, jako dá se s tím pracovat. A můžeme se zpýtat, ty aj piješ vodu? Ne, tekutiny nemusím vůbec přijímat. Ale vlastně na práně jsem zhruba 5 let, od 7. prosince 2015, jsem se rozhodl a přišlo to, ale přestal jsem pít až později. Nevěnoval jsem vůbec pití pozornost, že by to mělo být nějak důležité. Při přechodu na pránu určitě je důležité pít, protože tělo se čistí a potřebuje tu vodu. A je to určitě pro to tělo snaží se s tím vyrovnat, s tím přechodem, s tou transformací velikou. Ale potom sam už člověk přirozeně přestane méně pít tu vodu, přijímat tekutiny, méně se potí, je to tak desetina toho, co předtím. Ale abych úplně přestal pít, to je informace, to jsem se trochu bál i o ledviny, i o sebe. A říkal jsem si, že to není až tak důležité. Ale zhruba před 2 lety v létě jsem dělal hodinový trénink na sluníčku v Řecku a zapomněl jsem si pití. Tak jsem říkal, tak teď už jako není cesty zpátky, nebyl prostor. Tak jsem říkal, tak jestli to má fungovat, tak teď se to ukáže. Jestli budu moct, říká se, že praneští lidé nepotřebují přijímat vodu, tak říkám, tak teď se to projeví. No a cvičil jsem trénink, skládalo se to z 15-7 metrů běhu, po doběhnutí 100 kliků, 200 dřepů, 300 sklapovaček a prostě zase 15 metrů běh. A tohle jsem provedl, neměl jsem se čeho napít, pocit čizně trošku byl, ale nakonec odezněl a já jsem fungoval dál, tak v té chvíli jsem si řekl, tak dobrý, tak nepotřebuju vodu, tak to nebudu do sebe dávat. No a myslíš, že to tělo přijímá vodu teda nějak jinak zvonka? Přijímá, to vím, mám zkušenosti vlastně, že samozřejmě člověk bez vody být nemůže, voda je v nás, říká se 70-80%. Takže vodu tělo potřebuje a vlastně poznal jsem, že ji přijímám kůží. Kůže je největší orgán na těle, takže je to logické i dechem vlastně, jo, ve vzduchu je vlhkost. A poznal jsem to, když jsem pracoval třeba na stavbě a večer jsem si šel umýt ruky do bečky s vodou a jak jsem tam ty ruce dal, tak okamžitě úleva a úplně příjemné osvěžení. Takže jsem poznal, že sprcha, zaplavací, vlhkost vzduchu vůbec venku, to je příjemné, když je člověk jakoby má pocit žízně nebo je horko opravdu, tak to pomáhá. No. Mně se teda vybavila vzpomínka, když jsem žila ještě v Londýně a byla jsem raz v sauně a tam nějaký pán rozprával o tom, že športovci, že vraj některý už vedí vlastně dýchat kožou a že vedí cez ruky a nohy prostě se jakoby nadýchnout, když mají nedostatok toho kyslíku, když se dostanou do toho kyslíkového dlhu. Tak sa mi to teraz vybavilo, keď hovoríš, že aj voda sa dá prijímať rôzne kožou, tak možno už nebudeme ani dýchať na no, pár vlastne, rokov. Jako, když by sme si zakryli telo nejakým igelitem neprodyším, tak to neudýcháme nosem nebo ústy. Takže telo dýchá, každé telo dýchá, musí dýchať. Neudýchali by sme to nosem. Takže vlastne telo a kúže má obrovský potenciál a pomáha tomu telu. A čo by si povedal, že je najväčšia taká chyba, čo ľudia robia, keď chcú prejsť, alebo ten, no. Ak tam musí byť nejaký čistý zámer, tak možno ak si dávajú ľudia zlý zámer, kedy to nefunguje. No, chyba najväčší je, že mají vlastne, dostávajú sa do strachu, že sa dostávajú strach, že bude nedostatek. Je to nepochopení, rozdiel medzi půstem a přechodem na pránu. Oba dva lidi, oba účastníci nejí, to je jediné, co je společné. Ale dôležité je to nastavení té duše, myslí, vědomí. Jo? Pokud si člověk říká od zítřka nebo od příštího týdne přestávám jíst, tak programuje buňky na půst a na nedostatek a na stravování sebe sama. A pokud si člověk řekne od zítřka vynechávám stravu
aby mohla přijít lepší energie, aby měla místo ve mně, tak prostě se programuje, nebo otvírá se ty možnosti, aby mohla přijít lepší energie, aby mohla přijít prána. Takže tohle je obrovský jako rozdíl a toto je asi největší chyba. Ty strachy těch lidí. A to strach není chyba, že je to reakce na emoce, které vznikají z minulosti, z prožitků životních a tak dále. Takže zlobit se na někoho, že má strach, to asi nejde, ale ani říct, ať se vyvaruje, ale spíš ať se naprogramuje ten člověk na to, že vynechává nějakou stravu hmotnou, proto, aby mohlo přijít něco lepšího. Nahrazuje. A to úplně jinak rezonuje s člověkem potom v tom podvědomí. Tak to je asi nejdůležitější. A ty záměry, jsou nějaké nevhodné záměry, že třeba někdo si pově, že je to vysloveně, protože nechce, já nevím, míňat peníze, že chce ušetřit a tak dále. Tak samozřejmě ten záměr je důležitý a je skloubení přechod na pránu je materiální a zároveň duchovní záležitost dohromady, ale nemůže ta motivace nemůže být materiální jako výhody. To, že ušetří na jídle a další věci, že bude zdravý, krásný, mladý a že se mu zlepší život a bude mít nové přátelé a tak dále. To jsou takové benefity, které přichází až s přechodem na tu pránu. To jsou věci navíc, ale pokud to má člověk záměr, že chce něco získat, tak je to obchod. Pokud je to obchod, tak ho to nepustí, tady ta duchovní stránka. To nemůže to být obchod. Takže motivace je jasná. Opravdu musí člověk chtít se přiblížit, prostě někdo řekne Bohu, vesmíru, otevřít se. Je to jedno, jak to nazveme, ale prostě nemůže to být, cíl nemůže být obchod. A ty provádzaš lidi skupinovo alebo individuálně? Obojí. Obojí. A v tej skupine je, povedal by si, že je dôležité, keď sú ľudia akoby v tvojej prítomnosti, že si vlastne načítajú z toho pola tú pránu. Do teba to už prúdi, tak možno, že si len ako z toho vezmu. No oni si neberú ze mne, ale tá energie jde přeze mne a ty buňky, je to o buňkách, máme trilióny buňek údajne, ty buňky si to mezi sebou řeknou a naladí se. Je to vlastne přesvědčení buňek, že nemusím fungovať jenom z jídla, ale že môžu fungovať i z energie. Takže a na tej pozemskej úrovni možno stačí to, že to vidia, že vidia, že aha, to fakt existuje, že fakt nie je, že máš energiu. Je to to podvedomí. Když jsem s těma lidma 10 dní, 12 dní, 14 dní a cvičím, mám energii, sílím, funguju, mám dobrou náladu a oni se mnou v podstatě, to nejsou lidi, kteří by seděli opodál a byli úplně v jiné energii a úžasně se dívali na mě. My jedeme spolu, jsme jedno tělo, jeden organismus, naladění na stejnou frekvenci a ti lidi prostě tomu nevěří i třeba po 8 dnech, kdy opravdu nejedli nic a relativně fungujou, mají energii, chodíme na procházky, povídáme si, chodí spát pozdě, stávají brzo, tak přijdou za mnou a říkají, myslíš si, že to je prána? Já nevím. A já jim říkám, představ si, kdybys doma 8 dní nejedl a musel dělat to pravidelně to, co vykonáváš normálně v běžném životě, co by se stalo? No to už bych umřel. Říkám, vidíš to? Tak jsi zodpověděl sám. Takže buď se člověk naladí na jinou energii, na novou, neříkám lepší, horší, a nebo prostě skolabuje, tam není jiná možnost. Jo? A ti lidi prostě, čím díl to je, čím díl trvá tady ta euforie úžasná a to krásné napojení, tak tím víc pochybují. To je zajímavé, zajímavý poznatek. Je to taky neuvěřitelné. No. No, je to celkově to neuvěřitelné. Když mi nikdo nebude věřit, někdo tady, tak se vůbec nedivím a nezlobím a ty komentáře k mým videům a vůbec ke mně, ty záporné v uvozovkách, to je úplně normální. To je normální, učili nás prostě něco, vyrostli jsme v něčem a to, co teďka jde přeze mě, to, co prezentuju, to je tak něco protichůdného a neuvěřitelného, že se spíš divím těm lidem, kteří tomu věří. Ale to je právě super, že vlastně to hovorí na David Icke, nie? Že máme nějakou tu akoby hranice toho, čemu veríme, hej? A ten systém tej viery, on to nazýval systém viery, nie?
belief systém, ktorý máme každý iný, tak vlastne veríme len tomu, čo je tam. A čokoľvek, čo je mimo, tak už nesúvisí. Ale ten systém viery sme si vytvorili my, naši rodičia a tak ďalej. Že. A teraz je to o tom posúvať tie hranice ďalej. Oni sa posúvajú samozrejme během života. A vždycky sa nájde nejaký práve prvý taký prekopník, alebo pár takých ľudí, ktorí začínajú a tí vždycky budú dostávať tie facky, že? Pretože proste robia ten tunel prvý. A není to, pro mňa to není facka. Za začátku, když som prešiel a chtěl jsem to někomu říct a chtěl jsem se to podělit a chtěl jsem, aby byl jsem zvyklý, že mi lidi věří. Najednou mi nevěřili, tak jsem to bral dost osobně a trápil jsem se, ale prostě teď vůbec, jako to prostě není vůbec důležité, jestli tomu někdo věří víc, míň, ale ti lidi se v tom okolí začínají měnit. Mm-hmm. Jo? I rodina, přátelé, jako ať chcou nebo ne, tak se mění. Mění se vůbec to společné vědomí. Pomaličku, postupně. Ale nemám cíl někoho měnit. Ale ti lidi, co mě požádají a chtějí pomoct, tak prostě tam se cítím naplněný a vím, že dělám to, pro co jsem byl tady asi nějakým způsobem povolaný nebo určený. Dělám to, co mi jde, to, co cítím a to, co mi funguje. A ten život je úplně šťastný a v hojnosti. A ako by si povedal, že je to s tým pocitom hladu? Prichádza ten pocit hladu počas toho, keď človek prechádza? Alebo... Pocity prichází pořád. Veškeré pocity, vlastne my žijeme z pocitu, žijeme na pocitech. Oba ty pocity nás veľmi ovlivňují, emoce vlastne zároveň. Jo, a vlastne máme dva druhy hladu, kteří lidi spojují v jeden hlad a to dělá největší jako paseku nebo největší nedorozumění a neporozumění. Protože jíme každé 2-3 hodiny a vlastně žaludek, pokud nedostane v tomto intervalu něco do sebe, tak začne se hlásit, začne kručet v břichu, začne člověku být špatně, nevolno a člověk dostane strach a jde se najíst, protože se bojí, že umře nebo že bude mít nedostatek a že prostě musí s tím něco udělat. Ale to je jenom práce žaludku, který k svalu, který vlastně je zvyklý dostávat určité množství potravy, v určitou hodinu a když to nedostane, tak se rozčiluje. Takže to jsou abstinenční příznaky. Tak, abstinenční příznaky drogové závislosti a emoce okamžitě naletí a strach a okamžitě jdeme něco sněst. Snažil jsem to moc krát, ovládalo mě to, házelo to se mnou, prostě je to hodně nepříjemné, ale to není hlad, který by nás ohrožoval na životě a na zdraví, to je prostě práce svalu. A když si to uvědomíme, že to vlastně tělo hraje na nás, na naše struny, na naše emoce, a začneme my ovládat to tělo a nenecháme se ovládat tím tělem, tak to jde krásně, ne že překonat, ale pozorovat a vlastně zmírnit a umírnit, protože já přece rozhoduju, kdy se bude jíst, ne ten můj žaludek na základě strachu, který mě potom honí. Takže tohle, když si člověk uvědomí, že ten hlad nás nijak neohrožuje a že je to jenom opravdu práce těla, a dá se s tím hrát, a jakýkoliv sval, když se nepoužívá, tak ochabne. Takže ten hlad se nezvětšuje, ale naopak se zmenšuje. Každým dnem ten žaludek se hlásí míň a míň a míň a míň otravuje. Takže pokud lidi provázím týden až 14 dní, tak vůbec nemusíme řešit hlad, protože tento hlad je nic neříkající a vlastně my ho nepotřebujeme a ono chabuje. A pak je hlad, kdy lidi umírají hlady a umírali v historii a budou umírat, protože ne všichni se dostanou na pránu a tak dále. Tak to je hlad, kdy přichází nedostatek. Člověk stravuje několik týdnů až měsíců sám sebe, svoje zásoby, až sám sebe stráví a umře od nedostatku. Tak tenhle hlad vlastně si lidi zaměňují s tím hladem, když přijde po 2-3 hodinách po jídle kručení v břichu. Mm-hmm. Tak tam je nejvíc nedorozumění. Jo? Takže hlad, který přichází po 2-3 hodinách, můžeme korigovat. A hlad, který přichází po několika týdnech až měsících umírání z hladu nebo zdravotní problémy, tak ten nemusíme vůbec řešit na přechodu na pránu, protože ten se nás netýká, když to trvá 10 dní třeba zhruba. Mm-hmm. No a boli nějaké případy, že nějaký lidi šli na pránu a potom zomreli, tak asi to nějak nerozpoznali ten hlad, alebo jako to je? No, myslím si, že případy jsou známé, ale to nepřecházeli na pránu, ale vlastně půstovali. Prána nepřišla, protože ona přijde hned, vlastně okamžitě. Jo? A člověk cítí, že žije z něčeho jiného než z jídla, protože i když se ptá a nevěří, tak cítí, že tu energii má. Takže takový člověk neumře určitě, ale člověk, který pustuje 10 dní, 20 dní, 30 dní a prána nepřichází a on si to chce vynutit tím nejezením, tak samozřejmě se dostává do půstu a potom vlastně ta smrt přijde, je to otázka času. Ale
to člověk rozpozná, jakože není na práně. Ale to jsou lidé, kteří si to chcou vynutit, ten příchod té prány, tím, že nebudou jíst přes to ego. Takže neumírají lidi, co přechází na pránu, ale umírají lidi, co půstujou až do konce svého života s tím, že něco chcou, něčeho chcou dosáhnout. A potom se tam po smrti někde napojí asi. Takže ego. Mm-hmm. No a já teda osobně například často necítím hlad, vůbec nemám takéto krúčanie bruchu, alebo možno, že ak ho mám, tak u nějak neprikladám nějakou důležitost, ale skôr pociťujem to, že začínám být slabá, že mi dochádza energia, že tak... To je, jak říkáš, to pociťuješ pocit, to jsou všechno pocity a strachy, které nás obvinují. Jo, ale jakože ono sa to deje aj vo fyzickom svete, hej, že sa mi začnú triasť ruky a cítim, že si musím sadnúť, točí sa mi hlava a podobne. Takže... Jako znám to, taky jsem tím procházel, měl jsem takovéhle stavy, ještě když jsem pracoval u policie, o přestávce jsem si zacvičil a prostě rozjeli jsme se autem, najednou jsem se začal klepat, slabost, prostě to jsou hypoglykemický šok, vlastně příznaky nějakého nedostatku něčeho a pak to samozřejmě přejde, ale je dobré doplnit třeba cukr, když jde tady o toto, anebo další nějaké živiny, ale vím, že když to člověk jakoby přestojí nebo ustojí, anebo když takový stav přichází a začne cvičit, začne mít fyzickou námahu, tak to prostě tím úplně reguluje krásně. Nejhorší si sednout, sledovat se a mít strach. Jo? Ale když člověk začne něco dělat, cokoliv, jednak pozornost se rozptýlí a jednak vlastně se rozproudí energie. Každou činností fyzickou se rozproudí energie. Tak se tím, dá se s tím pracovat. Mm-hmm. Stačí opravdu třeba to Wim Hofovo dýchání, které je obrovský zdroj energie, takže pokud na člověka jde takováhle slabost, tak si nadýchá adrenalin, vlastně vznikají hormony úžasné, adrenalin s kortizolem, vyplavují se endorfiny, serotonin, melatonin, dopamin, testosteron, růstový hormon, důležitý hormon, takže všechno tohle si vlastně já můžu nadýchat, kdykoliv potřebuju a kdykoliv se rozhodnu a mám k tomu prostor. To je skvělé, na budouce to vyzkoušám, potom ti zavolám, jak to šlo. Lepší, než když si namažeš rolík máslem. Prostě. Jo, to tě úplně dostane, úplně pryč. Asi ano. No a jak to mají děti? Jsou nějaké děti na práně někde na světě? Jsou, ví se o nich. A já mám takové, chodí mi poslední dvou informace a bavím se s lidmi čím dál víc. Každý mi říká, já když jsem byla dítě, nebo byl dítě, když jsem byl malý, já jsem vůbec neměl hlad, nemusel jsem jíst a rodiče mě pořád nutili. A když se takhle bavím, tak každý říká, každý si myslí, že to je jenom jeho případ. Že já když jsem byl malý, malá, mě rodiče nutili, já jsem celý den nejedl, hrál jsem si, mě bylo dobře a rodiče mi říkali, nemusíš jíst, nebo umřeš, nebo neporosteš a dostávají do nás tyhle programy. Nevím, jestli jako kdybychom ty děti nechali úplně bez nějakého dozoru a dohledu. Nevím, jestli by to bylo úplně správně, ale vlastně každý člověk si to vzpomene a opravdu každý řekne tohle samé, jo? Že když byl malý, nepotřeboval jíst a fungoval. Takže... Je pravda, že já bychom se teda jako matka riadila tým, že jak ty děti vypadají a keď děťa neje, ale vypadá úplně v pohodě a běhá, skáče a není to kost a koža, tak bychom to asi neriešila. No, ale právě řešíme to i tak. Já jsem vlastně ohledně svého syna pořád jsem se snažil tomu nějak vylepšit, prostě ten, aby rostl, aby měl energii. A ještě jim hovoríme te vety, že? Te krásné programy, že od kapusty k chlap je hustý, u nás hovorí. Jako je to moc, jako, ale vlastně programujeme to my do těch dětí a nás programují rodiče a je to pořád dokola. Mm-hmm. Ale když... Takže ty teda preprogramováváš? Ne, vůbec nedělám nic, nechávám to plynout a prostě, když má syn hlad, tak si veme jídlo a když nemá hlad, tak si ho neveme a já to vůbec neřeším. O to jsem nemyslela, jako, že děti. Myslela jsem, akoby, že je tam ta možnost preprogramovat ten mozek na to, že vlastně je to aj na možnost. No, že změnit ten program, co tam máme, že vlastně jedlo je třeba. Mm-hmm. Jak nás učí v škole, že já nevím, kolik dní se učí v škole momentálně, že člověk vydrží bez jedla. Já nevím, jestli 2 měsíce. Nevím, to jsme se učili my, že polovici. Nějakých 7 dní jsme sami učili, ne, alebo něco takého. No, voda se říká hlavně, tady je důležitá ta voda nejvíc. Ale jako je to dny jako ohledně jídla, otázka dnu, to je směšné, protože to je prospěšné pro tělo půst, jakoby, krátkodobý. To je, tělo se začne čistit, ale ta voda je spíš těžení. No a vlastně říká se, že po 4 dny, nebo říká se, je to vědecky, lékařsky doložené, podložené, že údajně 4 dny, 4 až 5 dní bez vody, že jako hranice mezi životem a smrtí. Mm-hmm. No, tak asi by se mohli updatenout té učebnice. No, to se nechce samozřejmě. Že? No, protože si myslím, že už je to někde jinde. A teda aj mimo prány si myslím, že je to někde jinde. Myslím si, že by som v pohodě 4 dny bez vody vydržela. Jako... Jo, takže... může být.
Jako všechno se posouvá a mění a ty učebnice zůstávají pořád stejné. Mm-hmm. Si pamatuju na základní škole, jak jsme vždycky na konci roku lepili a posílali se dál do, jako zpátky vlastně dalším. A prostě poznání jde dopředu a ty učebnice se jenom slepí a vrátí se zpátky. Je tam furt to samé napsané. Takže tam vzniká propast. Mm-hmm. No a ešte späť k tomu vlastne, ako žiješ ty, tak ty viem, že piješ kávu a ješ teda aj niečo iné, alebo piješ či nie? Len kávu? Ne. A chodíš na záchod? To je také, čo určite každého bude zaujímať. Takhle, ešte na dřívejších přednáškách som měl takový zvyk, anebo takovou věc, že jsem měl chuť na hospodské tyčinky, anebo arašidy a dával jsem si obden až každý třetí den 10 deka, 100 gramů. A měl jsem pocit, že si mám udržet chod střev, možná to byla trošku výmluva, rád jsem si pochutnal občas na něčem a na něco jsem se mohl těšit. Mm-hmm. Ale pak asi před rokem jsem přišla ke mně informace, doktor Savčenko mluvil o propivávání. To zní tak jako úplně nepříjemně, ale pak když mi to vysvětloval, že vlastně když má doktor Savčenko je taky na práně, pomáhá mi při přechodech s lidma na pránu, je to vlastně člen týmu, mm-hmm. úžasný člověk. Tak mi řekl o tom, že když má na něco chuť, tak to prostě rozkouše v puse, tu slinu té chuti uspokojí prostě a vyplivne zbytek toho jídla. No mi to tenkrát přišlo prostě takové neetické, nelíbilo se mi to, nějak to se mu nerezonovalo, že mám něco rozkousnout a vyplivnout. To by přišlo takové, vzpomněl jsem si na středově, kdy vlastně šlechticové se cpali, byly hody a pak se lechtali pavýma brkama a zvraceli do žlabu, tak jsem si říkal, tak to byla jich jako zdroj zábavy, tak to ve mně moc nerezonovalo a v podhradí umírali lidé jako hladí a neměli co jíst, tak to bylo neetické. No ale když jsem si uvědomil kvalitu potravin dneska a že potravin je nadbytek, přebytek a jsou velmi nekvalitní a ubližují tomu tělu, jsou chemické konzervanty a ten zdroj všeho je kolikrát hodně, hodně škodlivý pro organismus, tak si myslím, že dneska něco vyplivnout a využít jenom tu chuť je právě velmi etické a prospěšné pro to tělo. Takže se to všechno mění. Jo? Mm-hmm. Takže v začátku to se moc nerezonovalo, ale potom jsem to zkusil. A musím říct, že je to úplně ještě větší svoboda, protože si můžu ochutnávat úplně kdykoliv cokoliv. Dřív přišlo okamžitě vlastně jakoby únava a až spánek, ale teďka vlastně, když to vyplivnu, tak úžasně si pochutnám, protože člověk, když jí jídlo, tak ho rozkouše dvakrát, třikrát, čtyřikrát kousne a spolkne. Moc si to neužije, ale když ho dám do úst a rozmělňuju a vnímám tu chuť, tak to rozkoušu třeba na 30krát. Mám čas, nepotřebuji se naplnit. A pak to vypivnu, protože už je to bez chuti. A jestli to spolknu, bo vypivnu jedno, stejně to jako z těch úst odejde a můžu si dát další chutné sousto po případě. Ale je to úplně v pohodě, nepolíkám žádné jídlo, tělo se nemusí vůbec potýkat s nějakým zpracováváním nějaké stravy a pevné. A já si můžu kdykoliv pochutnat. To je obrovská nová svoboda. A to musí byť tie chute určite aj zintenzívnené, lebo si pamätám, keď ja som nejakú dobu nejedla cukor a potom som si dala jablko, tak mi prišlo tak sladké, ako by som si dala šálku cukru, takže... Áno, to zintenzívni sa všechno. Aj vône? Vône, chute, vône jedla. Všetko. Je to nádherné, ako. Je to úplne iný prožitek. Když mi lidi říkají, ja bych nemohol ísť na pránu, pretože milujú jídlo, jak ja mu řeknu, jestli miluješ jídlo, tak prejdi na pránu a užij si ho, protože pro člověka na práně je jídlo zdroj zábavy, nekonečný zdroj zábavy a chutí a je to hra, je to krásné. Když to člověk, který musí jíst, aby neumřel, si samozřejmě taky pochutná a těší se, ale je to úplně o něčem jiném, jako ten prožitek na práně je úplně úžasný. No, mne príde fascinujúce ešte, že vlastne ty s tým jedlom vlastne pracuješ, že sa zaujímaš o to zdravé jedlo a že to nie je akoby už mimo tvoj život, že jedlo to už sa ma netýka. A zároveň si tu vypeckovával švestky, že? Pretože si robíš vlastne víno. Čo mi príde fascinujúce, že s tým vlastne pracuješ, máš to v rukách, môžeš to predávať, že? A vlastne to nie ješ. Ne, ale ako nemusíme sa vôbec ostrihávať od jedla. Jenom je tam iný spôsob toho vnímání a užívání. No, ale nejdůležitější svoboda, kterou člověk pocítí, když přijde na pránu, je ta, že nemusí jíst, že může být bez jídla a neumře. Protože to ty strachy a nedostatek toho lidstva nás ovlivňuje do dneška
a vlastně lidi umírali hlady. A prostě já, nebo člověk, který bere z jiného zdroje než z jídla, tak neumře, když nejí. To je úplně obrovská svoboda. A další obrovská svoboda, ještě větší, je ta, že vlastně si může cokoliv ochutnat a nic se nestane. Takže nemusí jíst, to je krásné, ale může, to je ještě hezčí. No a mě napadlo také, že či chodíš k doktorovi? Ne. Či ťa nejaký doktor nechceli skúmať, že či ako... Nechcem. A ani ty si si nedával robiť nejaké krvné testy, či máš ako no, dosť sem, vitaminov? Když som dělal u policie, tak vlastne jednou za rok u mestské policie, jednou za rok závodní lékař vlastne nás prověřil a na základe výsledku zdravotných testů nás pošle do dalšího roku vlastne, kdy môžeme pracovať. A od té doby, co jsem přišel na Pránu, tak výsledky úplne úžasné. Krev, moč, tlak, na co si člověk vzpomene, prostě předpisové, vzorové. Akorát jsem teda zhodil, jeden rok, co jsem přišel na Pránu, tak jsem zhodil 12 kilo. Tak to byl velký skok, tak se mě ptali, jako, jestli jsem chtěl, jestli to bylo záměrně, nebo jestli jsem nemocný, nebo tak. Tak jsem říkal, že jsem přešel na pranickou stravu. Myslel jsem si, že budu k smíchu, nebo že prostě to nevemou. Ale sestry tenkrát krásně zareagovali, protože znají doktora Minaříka, který o Práně přednáší. A když uslyšeli, že jsem na Práně a ty kila jim to vlastně dokládali a plus ty moje zdravotní výsledky a všechno, tak prostě jsem u nich tak nějak prostě dívali se na mě úplně jinak. Dívali se na mě pěkně. Jo, viem si to predstaviť. To je možné. Ano. Už to nie je len teória niekde na videu. Teď to tady máme důkaz. No tak jsem s tím šel k dalšímu lékaři, takový pozbuzený, že vlastně se to dá o tom otevřeně mluvit, no a tam jsem teda těžce narazil. Takže je to jako člověk. Okamžitě si dajte kuře. Dobre, tak to je skvělé, že máš takéto vlastne dôkazy. No ono to veľa ľudí chce vidieť, že? Chce to vidieť, zažiť a všade, kde ja som hovorila už len, že idem robiť rozhovor na toto téma, tak všetci, to není možné, hlavne tá staršia generácia, že tam už... A ako si vravala tie strachy, tak ja vnímam, že tie strachy z nás teraz vyťahuje aj tá situácia, tá pandémia, tak zrazu kopec ľuďom skolaboval biznis a podobné veci, takže tam tie strachy, že nebude dosť, nebude dosť jedla, nebude... Ja sama som mala sny na začiatku, jak začala pandémia, tak som mala sny, že hrám niekde pod mostom v Prahe na gitare, že si zarábam a vedľa mňa boli to moje hladné deti. Takže úplne vidím, jak to teraz takto vychádza z tých ľudí, ak by nás niekto vymačkával, že? Tak to možno tiež je dobré, že vlastne teraz robíme ten rozhovor, že tam bude tá možnosť. Je to možnosť očistiť, prejsť si tým strachom, že nechať to prejsť, zažiť si, že to ide inak. No, ne. A čo vy vlastne robíte na tých tvojich seminároch? Ako prebieha celý ten kurz toho prechodu? No, tak co mne chodí informácie a mám takový celek už vlastne, kedy sa pořád rozšiřuje, tak vlastne neděláme v podstate nic neobvyklého. Jo? Je tam meditace, ranní odpoleční, večerní, turistika, sportování, povídáme si, prostě jsme spolu, jsme při sobě a krásně to plyne a ty dny jsou intenzivní, dlouhé a prostě jsme v přítomnosti, neustále v přítomnosti a za těch pár dnů se z nás stane rodina a ta energie mezi náma úplně jde cítit, úplně je to úžasné a den za dnem, z hodiny na hodinu, to se zintenzivňuje všechno. Mm-hmm. Takže meditace, povídání, cvičení, turistika, příroda. A je to běžné teda, že ta většina té skupiny jakoby vlastně to dá bez té stravy? Všichni to dají bez té stravy. Je to neuvěřitelné, je to nádherné, ale všichni to dají bez té stravy a to máme k dispozici ledničku, lidi si přivezou jídlo, většina lidí, a zase si ho odvezou, až skončí kurz. Mají možnost kdykoliv si cokoliv dát a říkám jim vždycky, prostě každý den se rozhodujeme, co ten další den budeme dělat, nebo až ráno na ten den, jestli vynechám další den stravy, anebo jestli začnu jíst, anebo jestli jeden den budu jíst. Ale ti lidi nechtějí. Když mají tu možnost, tak nechcou. Ale ty strachy, které mají, tak to je úžasné, protože paní přijela na 3 dny a vzala si 3 tašky jídla, protože dostala strach, kdyby věděla, že nebude 3 dny jíst, tak si veme 1 tašku, ale s tím, že si říká, že nesmí, tak ten strach prostě v ní buduje
takové věci, že opravdu no to, je, jak to teraz... by nemohla ani sníst, co si dovezla a prostě no to je dovezla. Presne to s tou pandémiou, že? Hmm. Jak to vypadalo, že budú zavreté obchody a neviem čo, tak všetci šli, že te zásoby robiť. Takže to je úplne nádherné. Přijela holka a tam měla taky tři tašky jídla a ještě ledničku i přivezli rodiče. No a pak to já jsem ani neviděl, ta lednička už byla plná jídla. Já jsem myslel, že je nachystaná na to, že se tam to jídlo bude dávat. Mm-hmm. Ale to je krásné, když ty lidi si to odváží jako za týdny. Prostě zjistí, že opravdu to není důležité v tu chvíli a že se dá opravdu napojit na jinou energii. Já bych tak jako předpokládala, že většina lidí, co se o to zaujímá a chce prejsť na pránu, je mladých, by som tak typoval do 30 rokov. Tak ma zaujíma, jak to má? Poslední skupina teďka, co bylo 15 lidí, tak tam bylo celé spektrum muži, ženy a nejmladší účastník myslím 20 let a nejstarší 71 let. 71 letý pán, úžasný člověk se rozhodl, že v životě chce zažít tohle a zažil to a je vděčný a šťastný a prostě zafungovalo to. Takže, to jsem úplně zimomejovky dostala. No. To je super. Jo, jinak ještě vlastně teď si uvědomuji, zapojujeme ještě další věci. Jezdí za náma krásný člověk, masér z Brna, jmenuje se Lubor, doufám, že se neprozradil nic špatně. A když masíruje pranický masér, tak to je teprve energie. To masírování jako takové je takový přídavek navíc, ale ta přítomnost toho člověka a ta energie, co jde z něho, to je úplně něco jiného ještě. Takže, tak to je super. Takže na dva dny přijíždí masér a všechny promasíruje, má energii, má sílu, dokáže 15 lidí ve dvou dnech namasírovat poctivě pořádně. Takže to je velký přínos pro tu skupinu lidí. Potom vlastně mám další spolupracovníky, doktor Savčenko je na práně, dělá krásné věci, večer dělá přednášky, učí nás cvičit. Pak máme majitelku domu, jmenuje se Kaša, ta dělá ceremonie, výmovovo dýchání, kurzy, zná vlastně ty místa krásné v té přírodě, takže děláme i tu turistiku, kdo nás vede, takže se prostřídáváme, máme tým lidí a Kaša je taky na práně. Takže... No to jsem chcela spýtat, ty jsi mi vzpomínal mimo natáčania, že prešla na pránu úplně jako nechtěc, náhodou. Vůbec potom netoužila, ale tím, jak bydlí ve stejném domě, kde se to děje, tak ta energie tak plyne do všech těch lidí, ať chtějí nebo nechtějí. Takže ta informace buněčná prosakuje těma zdma a vlastně je pravda, že občas šla okolo a udělala si s náma čikung třeba. Jo. Ale a v té energii prostě pak zůstala. Takže dějou se úžasné takže věci. Ona si potom všimla prostě po týždni, no, že je, už jsem týždeň nejedla, že? No hlavně si všimla, že se kazily věci v ledničce, že museli odvážet postupně. Aha. Ne, že jenom ona vlastně, i její děti, i její manžel, aha, už ta spotřeba šla velmi rychle dolů a energie nahoru. Takže to je prostě mazec. To je super. Mám. Takže vlastně je dobré vlastně, keď někdo třeba, lebo myslím si, že v této energii je to jednoduchšie, jako prejsť na tu pránu, jako ty si vlastně vrálo, že si mala nějaké takéto semináre v zahraničí na silových městech, v pyramidě Bosně. Ano, první seminář, co mě napadlo, tak bylo na pyramidě v Bosně, nebo to je celé údolí pyramid, ve městě Vysoko, 30 km od Sarajeva. Mm-hmm. A tam je obrovská energie, ty pyramidy jsou vysílače a přijímače energie. A já jsem tam byl ještě, když jsem poprvé, když jsem byl na práně čerstvě a hned jsem věděl, že to je místo, kde by se lidem líp přecházelo, že, nebo dobře přecházelo, že ty energie tomu velice napomáhají. Byl jsem tam po druhé, po dvou letech, zažíval jsem další věci, víc jsem byl napojený a tak dále. A pak jsem se rozhodl převádět lidi na pránu. Tak jsme první skupinu vlastně vyrazili jsme do Bosny a fungovalo to, opravdu to zafungovalo. Tak jak jsem to vnímal. No a ako to potom je, keď tí ľudia prídu z toho kurzu domov, jak sa im darí doma? Potom v tom prostredí svojom, kde je plná chladnička a všetci okolo jedia. A hlavne ty strachy těch blízkých a v vozovkách přátel, tam začíná další etapa a ta je, myslím si, ještě větší nebo větší. Je to složitější. Je to složitější, než začít a než přejít ve skupině lidí, kteří jsou naladění podobně a vlastně mají instruktory na práně a ty buňky se tam radujou a ty přijdou domů tam do stresového prostředí, tak tam je to náročné. Tam je to daleko náročnější, si myslím. A je to další etapa. Uhájit si to.
No a ešte tie médiá do toho nepridávajú, že no. Pretože ja keď som si dala vlastne, som dostala doporučenie na teba a som si dala vyhľadávať tvoje meno, tak hneď mi prišiel prvý článok nejaký, že vlastne Peter Tichý pomáha ľuďom prejsť na tento blábol a podobné, a že na to už ľudia zomreli a že ty vlastne si akoby skoro vrah, tam bolo takže, ako viac menej, to tam bolo hrozne spísané, takže... Takže pomáha im umírať ako... Áno, v podstate. Takže vlastne chápem ten strach tej rodiny, že keď sa o to začnú zaujímať, určite. Tak toto sú prvé informácie, ktoré im tie médiá ponúknú, že jasne. Google hneď na prvé... Jo, ako je to pochopiteľné. Ale darí sa im teda, tým ľuďom, vieš, máš nejaký obraz o tom, koľko ľudí, ktorí prešlo tvojimi kurzami, je vlastne v súčasnosti. Nezapisujú si všechno a nedelám si statistiky, ale proste po tých pár dnech, co spolu strávime, tak sme trvalé rodina. Ať už človek, v človeku sa ta prána usadí natrvalo, anebo zase odejde, tak proste to, co sme spolu prožili tady v té energii, v té lásce, v tom napojení, tak jsme rodina už na furt. Takže pár dní člověka změní na celý život. Mm-hmm. A víme o sobě, komunikujeme spolu, navštěvujeme se, na kurzy jezdí lidi z předchozích kurzů, prostě už jsme napojení trvale. Takže vzniká nová rodina a nová energie. A ta pořád nabývá, narůstá. Mm-hmm. Ještě jsem si teďka vzpomněl, že vlastně dostal jsem krásný dar a vidění. Přišel člověk, říká si Denny, nevím ani, jak se jmenuje příjmením, nevím o něm skoro nic, ale vím, že je napojený, je na práně a dělá muzikoterapii. Takže když k nám on přijede, když ho pozvu, tak nanosíme aparaturu, krásné věci, které hraje muziku v analogu, analogovou muziku v celém spektru, která je přínosná pro celé tělo a pro rozšiřování vědomí. Má aparaturu z celého světa, má bedny od Queenu, když hráli ve Wembley v 85. koncert pro Afriku a další takovéhle skvosty. A když to naskládáme, on to ozvučí, nachystá, zapojí, nikdo neví jak, ani on. Trvá mu to několik hodin, ale prostě pak je to hotové najednou. A pak se to spustí, tak nás to všechny dostane do vesmíru. A když jsem to poprvé slyšel, hrál jenom pro 3 lidi, já jsem byl jeden z těch šťastných, tak jsem věděl, že to ty lidi musí dostat, že lidi na kurzu, na přechod na bránu. Tohle je přesně ono. A hned mi přišlo, pošli to těm lidem třetí den, co přechází na pránu. Už jsme lený kolektiv, už se známe. 3 dny intenzivních je ten prožitek společný úplně veliký a jsou lidi připraveni na to, rozšířit to vědomí. Do konce toho kurzu vlastně to potom funguje nádherně. Takže zdravím Dennyho a to je prostě mazec. To se musí zažít. Tak to určitě se chystám a já už teraz, keď o tom počúvam. No jinak vlastně máme to otevřené. Tady tak zase mi přišla informace, když přijede takovýto skvost, takovýto Buddha a začne tohle se dít, tak to nemusí být jenom pro lidi, kteří jsou účastníci kurzu, ale může to být i pro širší veřejnost. No širší, třeba dalších 15 lidí, myslím, ne třeba 50, 100, to bychom se nevyšli. Ale oslovíme lidi, přijedou a potom se to děje, a to je úplně ještě jinde. Ta radost se násobí, prostě to je... Takže vlastně jeden deň v tom celom tom kurze je vlastně otvorený pre... Jeden třetí je otevřený pro ten koncert akorát. A nemusí být na práně, hej, nemusí. To ľudia. A pak stejně budou. Ano. I hlapíte tam. No a ako je to s tvojou rodinou? S tvojimi blízkými? Máš syna? Alebo, tak oni jsou už na práně? No syn je. Ano? To jako jednoznačně, už to sama jako přiznává. Má teda rád jídlo a opravdu na chuť dokáže si dát, ale nemusí jíst. Jsme na rybách celý den. Vlastně můj táta mi volal, že jede s mým synem na ryby na celý den a že mu nakoupil jídlo a pití. Tak jsem neříkal nic. Pak to udělal po druhé, zase jde na celý den na ryby a po třetí, když jel, tak volá mi. Já jsem Matějovi koupil jídlo a pití na celý den a on nic nesnědl a nic nevypil. Je to normální, já jsem ty peníze mohl mu dát do kasičky a nemusel jsem utrácet a vozit to domů. A já jsem mu říkal, tati, kdybych ti to řekl já, že můj syn nejí a nepije, tak tomu neuvěříš. Teďka prostě to máš z první ruky a je krásné, že ty to říkáš mě, protože to je ten důkaz a to, že to funguje. No ani nevyzerá žádný jako anorexik, že? Takže... Anorexik není, dělá 5 let judo, je velmi šikovný, fyzicky zdatný, funguje mu hlava i tělo. A včera jsme byli poprvé trénovat box ve Zlíně u
pana Jiřího Kocourka, který vede krásné tréninky, který, když já jsem boxoval, tak vlastně za Zlín, tak z nás udělal ze všech prostě vrcholové sportovce a jak se říká, někam jsme to dotáhli. Takže zdravím. A co si myslíš, že ti ten, akoby, čo ti priniesol ten šport a pretože ty si zažil aj takú tú slávu, že si vlastne bol majstrom republiky? Byl jsem dvakrát mistrovství Evropy. Aha. Taky lidé spochybňujú dost v kickboxu vlastně v 96. roce. Byl jsem v Bělehradě, tam bylo čerstvě po válce, si pamatuju ty poměry a pak jsem byl v Dánsku dva měsíce na to. Takže zažil jsem v tom sportu hodně úspěchů, i když se o tom ani nevědělo, ani nepsalo. A nebyly za to nějaké jako velké příjmy finanční, ale dalo se z toho krásně fungovat, což mi stačilo, aby mohl sportovat, víc jsem nechtěl od toho života. Mít zdroj příjmu a zdroj energie a na to, abych mohl fungovat. Nepotřebuje člověk, v tu chvíli je člověk šťastně spokojený a nepotřebuje hromadit a zajišťovat se na stáří. A prostě když je tady a teď, tak to je nejkrásnější období životní. A teď to mám, vlastně se mi to vrací po druhé. Takže byl jsem vrcholový sportovec a byl jsem šťastný. A tohle se zpochybňuje dost. A já se na ty lidi nezlobím jako vůbec. Ale natočil jsem jeden boxerský trénink, nebo natočili mě, myslím rok staré, rok a půl staré, ale už to teďka myslím na internetu není. Ale prostě včera jsem byl na tréninku po dlouhé době a trenér po 20 letech, po 25 letech, furt je trenér, vypadá dobře sportovně a ti kluci, co tam chodí, už tam chodí taky 20 let někteří. A prostě je to taky moje rodina. Je to jeden z životů, který jsem žil a všichni fungují perfektně. Takže to byl návrat domů včera se synem 12-letým, kterému se tam moc líbilo a je to další sport, který bude dělat, který bude naplňovat. No a vlastně ty jsi ještě donedávna robil policajta, ne? No. Alebo jako je to dlho, čo už rok a půl asi. Rok a půl. Takže vlastně si robil policajta, keď si byl na práně. Ano. A to by mě zaujímalo, jako taký pranický policajt funguje, keď chytí někoho, kdo robil přestupok. Myslím si, že funguje úplně normálně. Vlastně zase na druhou stranu stravování policisty na výkon jeho povolání nemůže mít až takový vliv. Ale samozřejmě člověk se mění a já musím říct, že vlastně už dřív, než jsem přešel na právo, jak se říká, vlastně to uvědomění, jeho duchovní nějaký život a to, co člověka ovlivňuje, tak to potom vlastně on vyplavuje na ty lidi. Že? Tak každý člověk je jiný, má jiné poznání, jiné hodnoty a to všechno se projevuje. I když zákony jsou stejné, tak každý člověk je jiný a prostřednictvím toho člověka je ta působnost na tu společnost, toho policisty. On je člověk především a pak je v práci jako policista. Mm. Takže ten světonázor jeho, který ho obvinoval a který ho obvinuje, tak ten prostě se přenáší i v té práci policejní. I když ty zákony jsou jednoznačně dané, tak to nemusí, způsob řešení nemusí být vždycky ten samý. A mohl by si ještě vzpomenout, ty jsi mi vrávil mimo natáčení o tom, jako vlastně jsi šel včera, alebo kedy to bylo bez růžky vlakom. No, to bych asi ani neměl, protože... No, dobré, tak nemusíme. Mně len přišlo, je to roztomilé, vlastně jako keď jsme na... Ty hovoríš, že prána je láska, takže keď jsme prostě na té energii lásky, tak prostě se nám otvárají dvere a všade vždycky je nějaký správný člověk na správnom městě a určitě. Všetko prostě prejde hladko. Ale takže... můžu říct, byl jsem teďka třeba... marketu velkém, byli jsme koupit se syny boty, šli jsme bez roušky a prošli jsme celé nákupní obrovské centrum, už jsme si nesli ty boty, které jsme si vybrali a přišli dvě mladé holky zaměstnankyně a poprosili mě, jestli bych si dal roušku. Tak bez problém, dal jsem si ji. Sice na tu chvíli prostě dostali instrukce zase od někoho, kdo viděl na kamerách možná, ale vůbec se ničemu neprotivím, vůbec. Ne, žádný boj prostě, ale žádný strach. Jako, pojď kůj někdo požádá, poprosím, má k tomu důvod, já nemám problém mu vysvětlovat, že nic takového existuje nebo neexistuje, jestli na to věřím nebo nevěřím, podřídit se tady tomuto, jo? Ale mám svůj názor samozřejmě na to dál. Mm. Ale když se s něčím bojuje, boj přináší ještě více boje, to není jako řešení. Ano, tak. Ne, ale něco jiného je zase obrana. Jo? Obrana je správná, to zase ano, ale ne jako cílený boj. Vlastně, když chodil jsem kdysi na vyučování Bible a vlastně jedno z přikázání je nezabiješ. Jo? A to není úplně dobře přeložené. Prostě, že nezabiješ, když zabiju v sebeobraně, tak je to správně. Já prostě bráním sebe, svoji rodinu, svoje hodnoty, ale ono správný překlad je nezavraždíš.
a úkladná vražda už je úplně něco jiného než zabití. Mm-hmm. Takže je potřeba taky rozlišovat a ten jazyk prostě vyjadřuje kolikrát slovo je obrovská zbraň a musí se to opravdu vyjádřit úplně správně. Že nezavraždíš a nezabiješ, jsou úplně dvě odlišné věci. A když se to dá v jedno, tak je zmatek. Hlad a hlad, když se dá do sebe, tak taky vzniká obrovský zmatek. Som rada, že si to takto pekne pomenoval. Je to aj vlastne z pohľadu toho policajta, to zabiť, zavraždiť už. Taky, třeba. To mňa ani tedy nenapadlo. Ja to tak vidím. Zase že to je to vlastne... môj minulý život, ktorý odešiel. A teď už som zase v inej etapie. Mm-hmm. Ešte možno ma napadlo teraz, keď niekto chce prejsť na pránu sám doma. Sám doma. Je to niečo, čo doporučuješ? No, to je krásna otázka. Sám doma je... Není to dobře. Je dobré, když je člověk pod dohledem někoho, pokud se rozhodne nejíst, nepřecházet na pránu, protože většina lidí se rozhodne nejíst dlouhodobě. A to je, sám doma bych řekl, že je to stejné, jak když se člověk sám doma dívá na televizi, na fotbal a teďka dostane gól nebo dáme gól. Když jde do skupiny, tak smutek se dělí a radost se násobí. Když sám doma je a dáme gól, tak už to není. A potom asi doporučil bych každému, kdo chce přijít na pránu, daleko snažší, anebo intenzivní je to s člověkem, který už na práně je a má ty buněčné informace, které vysílá. To je moc důležité. Neříkám, že to je nezbytné, dá se přijít na pránu, ale nedoporučoval bych to doma i z jiného důvodu. Tam člověk není v přítomnosti a v meditaci, tam všechno zná více, kdo je, jede tam na půl jako automat. Tam se těžko přechází. Nemusí to být na kurzu s pranikem, nemusí to být se mnou. Ale když bych někomu doporučil, jeďte do přírody, příroda je prána, a jeďte na místo, které neznáte, jakkoliv je jiné, tak je to dobře. Kde se člověk musí opravdu žít v přítomnosti, je to v meditaci, když si všechno musí navnímat, kde co je, jak to tam chodí a tak dále. A je tam aj to podržanie tej skupiny. Ja som to teraz zažila vlastne, v nedeľu som bola prvýkrát v Potnej chyši a tam tiež vlastne bolo také pravidlo, že keď niekto už chce odísť a už má pocit, že už to nedá, že už musí von, takže to má povedať nahlas a vlastne tá skupina sa snaží akoby ho ešte podporiť. A často to tak je, že vlastne zrazu už nepotrebuje von ten človek, a že proste vydrží. A tak to je vlastne niečo, čo určite tiež sa deje. No, taky som zažil Potnej chyši a ten človek spíš sa o to potrebuje podeliť. Potřebuje to ze sebe dostat a dostane se to mezi ty ostatní a dostane porozumění a pochopení a když ví, že může odejít, tak už nepotřebuje. Mm-hmm. To je, když praník ví, nebo člověk, který přechází na pránu, ví, že má tam tu ledničku a to jídlo a že se může najíst, kdyby byl nejhůř, tak už to nepotřebuje. Mm-hmm. Ten pocit. Když vím, že mám ty 3 tašky na 3 dny, tak vím, že jsem tak trošku v klidu, že mám kam sáhnout. A vy tam vlastně robíte aj vedené meditace? No, nevím, jak vedené, prostě. Sedneme si do kruhu, spojíme dlaně a necháme proudit energii. Mm-hmm. Nevím, kdo to vede, ale je to úžasné. Vede to prána. Vede to. Ano, zhora. Tak to je krásné. Mně se páči, jako aj ty jsi vedený, jako ti chodí ty informace vlastně asi od nějakých průvodců pránických, můžeme jich tak nazvat. Vesmírný. Chodí mi krásné. Já bych ani neřekl, že jsou informace, ale to jsou přímo instrukce, které už nemusím hodnotit, jestli jsou správné nebo správné. Já je začlenuju vlastně do toho systému a všechny nádherně fungují. Já absolutně důvěřuju. Teď, jak spolu mluvíme, já opravdu si z toho nepamatuju téměř nic, co jsme si teď řekli, protože já jsem vedený, já to nemusím řešit. Prechádza to tebou. Ano, já jsem kanále. Krásné. Nejhorší je, když lidi se ptají až na místě a neví úplně ty začátky, neví úplně, ptají se na první třídu a my už tam probíráme střední vysokou školu otázky prostě a nemůžeme se vracet do školky a na ty základní věci. Takže je dobré, když člověk přijde na nějakou přednášku, povídání, aby si to už načetl a měl už nějaké ty základní informace, ať se můžeme někam posunout, ať se můžeme bavit dál, posouvá se to pořád. Nemůžeme se vracet furt na začátek. Takže jenom bych poprosil lidi, když přijdou, než přijdou a než se ptají úplně na základní věci, které už byly stokrát řečené a probrané, ať si zjistí informace, jsou na internetu, jsou všude a nejsou protichůdné. Pokud si pustíte kteréhokoliv člověka, který vystupuje veřejně a je na téhle energii, tak prostě to plyne společně. Tam si neprotiřečí nikdo. No a ty výhody toho vlastně...
teraz ma ešte napadá, sú mimo toho, že ušetrí človek. Aké sú tam výhody? Tam je toho... Obrovské, nesmírne, vesmírne. Človek, musím teda říct, že takové ty základní, z kterých človek prosperuje tady v tomto živote, v tomhle svete, v tomhle materiálním svete, kde musí platiť složenky, chodiť do práce, hypotéka, deti. Všechno to daleko dobře funguje, krásne se skloubí vlastně duchovno s materiální stranou tohoto světa. Prostě člověk tady v tomto materiálním světě díky tomu duchovnu, které plyne z toho pranického stravování, nádherně a líp funguje a má ze života daleko víc. Člověk daleko méně spí, nevynakládá energii na přípravu jídla, na jídlo, jako takové a všechno s tím spojené, takže má daleko víc volného času, daleko víc energie a daleko víc lásky má v sobě. Takže jestli toto... A ty si vrál, že aj menej spia ľudia? Ano, že... daleko míň. A nie sú teda unavení? Nejsou unavení. A když to beru na sebe, začal jsem spávat, tak 4-5 hodin, když jsem přišel na pránu a vlastně Animal Ford říkal, že spí 2 hodiny a že to chce ještě jakoby... skrátit ten spánek, tak mě tenkrát 4-5 hodin úplně bylo pro mě komfort, že mi toho času zbývalo dost. No a teďka už to je tak 2-3 hodiny. Takový průměrný. A když vynechám někdy noc, že potřebuju nespat, tak to jde taky. Teď jsem měl nějak, doktor Stavčenko mě překládal a zařizoval 4 videokonference do Ruska přes Zoom o pranické stravě a vlastně zajímal je systém, jakým mi chodí, jakým to tady vedeme. Tak jediné, co z toho vyplynulo, že vlastně žádný systém nemáme, že všechno děláme intuitivně. Ale povídal jsem do rána do 5-6 a měl jsem pořád energii. Víc a víc, nebo stejnou. No a pak jsem si řekl, je 6 hodin, tak do 7 si zdřímnu, než stane syn a než půjdu se psem. No a to jsem neměl dělat, že pak jsem byl vlastně unavený. Takže lepší kolikrát úplně vynechat, anebo spát minimálně. Ale ne s tím pocitem, že bych měl jít spát, když nejsem unavený, tak nechodit. Mne teraz prišlo také prirovnanie, čo nemusí vypadať príjemne na prvý pohľad, ale ja som kedysi fičala na trilógii Twilight Saga, čo je vlastne knihy a filmy o tých upíroch. A mne to príde úplne proste perfektné prirovnanie, pretože tí upíry vlastne nejedli, nepotrebovali spať a jediné, čo potrebovali, bola tá krv. Ale keď si to ako interpretujeme, keď si to preložíme cez ten filter, tak krv je vlastne životná energia. Že oni boli napojení na nejaké energii. A vlastne Boh vie, ak to s tými upírmi je, ono nám to možno mohli nejako podať úplne inak, než vlastne to je. Možno, že tam je ako nejaké múdro v tom, pretože... No, je to niečo, co nám má niečo zdediť třeba. Presne, no. Je to zakodované. Tak, áno, my sme to rozkodovali ano, možno. Áno, teď ty to začali. Takže upíři. Aby nezačali říkať pranickým lidem upír. Protože spousta lidí říká, ty bereš energii z lidí z iných. A říkám, ne. Teď volná energie, celý vesmír je energie. V podstatě jenom se mění ty formy. Proč bych bral z někoho? A ještě takovou jako kolikrát chabou a nezdravou a nehezkou. Když je příroda, je vesmír, všechno funguje a všude jsou energie. No a člověk, který je na práně, musí jakoby pravidelně nějak meditovat alebo si vizualizovat nějaké světlo a podobně? Nemusí nic. Nič to prostě průjde. To funguje. Tak když jsem přecházel na pránu a čerstvě po té, co jsem přešel, tak jsem si vizualizoval, pomoc to pomáhá, energii v podobě bílého světla, která jde do mě přes hlavu, do celého krevního systému a vlastně pomáhá to tomu podvědomí uvědomit si, že ta energie opravdu funguje a je. No ale postupně jsem to dělal méněkrát a méněkrát, až jsem vlastně si uvědomil, že už to vlastně jsem úplně vynechal a vlastně ta energie přichází ne snídaní, oběd, večeře, ta pranická, ale ta vyživuje a doplňuje tělo neustále, vlastně 24 hodin denně. Takže je to úplně ideální strava, ideální způsob. Tělo dostane jenom to, co potřebuje a v také množství, které je pro ně prospěšné. Nic navíc, nic míň, nic nechybí, nic nepřebývá. Ideální stav. A mě ještě napadlo, to jsem ti tu tiež vravela, že jak jedna tým uvažujem, že by som prešla na pránu, tak jako prvé, čo ma napadá, je, že by som ztratila akoby to svoje tělo a že by som vyzerala jako hrozne chudo a už by som nebola sexy. Tak ako vypadajú také ženy, ktoré sú na práne. Majú ešte ženské krivky? No, řeknu třeba Evička Hajduková, pranička, ktorá pomáha lidem přecházet na pránu s Robertem Chlebíkem. Sú krásni lidi a Eva cvičí, funguje, krásná žena, má krásné vlasy, krásnou pleť, sexy telo a funguje nádherne a pomáha dalším lidem. Pranická strava není něco, co nás omezuje a co je nám na újmu,
ale právě naopak, to je prostě hojnost a vyživování nejzdravější, jaké může být. Ale samozřejmě musím k tomu cvičit. Jakýkoliv člověk s jakoukoliv stravou, když nebude cvičit, tak nebude mít to tělo tak pěkné. Takže pohyb a cvičení je důležité pro tělo víc než ta, nebo ne víc než ta. Je to součást toho té stravy. Jenom stravou si člověk nevybuduje pěkné tělo a jenom cvičením taky nepotřebuje tam mít tu výživu kvalitní, aby dostal do těla ty hodnoty. Skvěle. Ďakujem ti moc za to. Myslím, že jsme to krásně obsiahli. A já se budem těšit na další rozhovor. No tak to já taky. Bylo to a prajem ti všetko dobré, aby se tvoje semináře naplnili a aby čím ďalej bylo viac takýchto lidí na práně, protože se to potom šíří v tom poli, že? Určitě. Když máme v škole, všade a na takých dôležitých miestach, aby, to si prajem, aby tí ľudia proste sa objavovali na miestach, ktoré ovplyvňujú systém, v ktorom žijeme. To by sa krásne potom menilo. To sa mení. To už ide. Super. Tak ďakujem. Taky ďakujem. Tento pořad mohol byť natočen díky vaší finanční podpore. Ďakujeme.